Muzika, hoši je!
Já bych si dal na průvodce, ale je ta pijana. Naštěstí je ta majpečka z premiumka. No a... Muzika! Do župana šulinem to zamíchá. Muziko! To je velká chybička.
padla práca do kanála, já ju zvedat nebudu. Já jsem prácu nevymyslel, já ju dělat nebudu. Pijal jsem ne alko a čajíček, ale včil jsem už veliký, ale čím si játra u muziky. Ale včil jsem už veliký, ale čím si játra u muziky. Muziku! Dostaneme ju snadno.
šuka, tajů musí nemět. Muziko! Jak se jmenuješ? Adam Zřível. Kolik mají rozvodany? 11. To tady tancoval poprvé, kde budu tancovat, ještě jak byl mladší. A když jsem byl mladší. Kolik je z roku, když tancoval? 10. Jo, šikovný. A to byl brácha, co? Ano. Zemi pracuje, který se nedělá, který mi se odpočívá, po tomu ještě nedělá. Babička na kopeček zašívat si bundu, ručka se jí trošku smekla, zašila si kapsu. Dobré. Zatím výborné. Zatím. A my musíme jít verbovat. Ne, já to potom nebudu. Yeah.
všechno.